Dobrý den. Vlog číslo 2 z tohoto dne. Some now with me. Hello. Dobrá Aina. Tady asi vám ukazovala paní, nevím, ale má znamený bičík. Já mám vybritý tablet. Dobrý, jdeme jumpingovat. Jo, a já mám novou ohlávku. Máš pravencu, Baťou. Jo, psík. Jdeme jumpingovat, jej. Ne, dobrý. Opa! Opa! To někdo byl, ani nevíme. Tato mi bude dělat teďka lepší překážku, celou jako stem těch tyček. Takže jí budu moc nosit a takový. Yeah. Ale asi si ho nechám tu překážku u táty. Takže tam žádnou nemám. To je držáček. Držáček obecný. Držáček obecný, ty vole. Teďka to mám, co chci. Novýho koně. Projde. Hobíka. No to je taky asi neúplně. Ale chci od mamky doplňky. Masku. Masku? Jakou? Jo, na hobíka. Tu Masku. mám. Jakou barvu? Fialovou. Tu mám. Jo. O, Exko. Esko. Ale možná by to šlo tam narvat. Na ní. Ale na té sníži to vypadá... Náprsák takovej. Hej, Kájo, co kdyby... No. Teď to nikdo nebude poslouchat, teď vám to vypnu. Opa! Krátko, ty máš hezký ten. Tu barvu. Že tu barvu máš mega hezkou. Ale ne jako toho telefonu. To beru natáčení. A ta panelka, mně se líbí ta světle žlutá. Já jsem chtěla, ona tam byla taková fialová, to tady byla malá. Pojď. Good. Teče. Počkej. O, to je mega hezký kum. Počkej, ne? Mám taky. Já volám to, protože mě bobí. Já vím. Opa! Natoč mě. Natočím tě. Počkej. Můžeš? Můžeš? Ani ne. Dám moc přeskoky. Já taky ne. Ještě jednou. No, dobrý. Přeskoky neumím, no. Zkus to teď ty. No, já určitě ne. Zkus to. Víš, tak se zabiješ, tady to nezlomíš. Se ti udělá jenom boule na noze. Zkus to, já jsem se taky toho dříve bála. Dobrý, já se tady mám zakopla. Tak počkej. Hop. Juj. Pojď. Dělej. Co?
Sní. Co? Zase kůň. No. To je Stoj. mnoho lehčí. Ještě jsou XS, už mají ir. Hodně koní. Čusto, pojď. Pojď. Vlog ze soboty a ukončuju to v neděli. Tady s mým kakajíčkem. A takže tak. Byl to mini vlog takový zase. Takže jsme většinou natáčeli. Byl čas. A tak zase teda bye bye a u dalšího vlogu. Čau čau.